Vítejte u Freeboxu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes to bude létání, bránění nebo házení. V první hře se proměníte v kostlivce, který je na útěku před tyrannosaurem. Ten asi hledá nějaké vhodné párátko. Na svém pterodaktylovi se musíte vyhnout všem překážkám, jako jsou bodláky nebo třeba šípy. Obzvlášť velký pozor si dejte na padající kameny, ty jsou velmi zákeřné. Za nazbírané peníze si pak kupujete nová zvířata nebo oblečení. Evil Defenders je věžovka, která vás na první pohled okouzlí perfektní grafikou. Zaujme ale i hratelností, která je svižná a rozhodně nesnadná. Kromě různých věží musíte používat také schopnosti, jako je třeba teleport, blesk nebo vyvolání démona. Každá věž se dá vylepšovat nebo dokonce přestavovat. Zdarma dostanete několik úrovní a hra tak vlastně funguje jako demo. Tato hra ukazuje skutečné zlo. Farmáře. Alespoň z pohledu nebohé slípky, která nechce skončit v polévce, to tak můžeme vnímat. A tak se dá na útěk. Na první pohled jde o hru podobnou všem ostatním běhačkám. A skutečně to tak je. Liší se ale třeba tím, že nemá nekonečný mod, ale plníte úkoly a postupujete po úrovních. A nakonec něco odpočinkového. Ne, dělám si legraci. U této hry vám možná praskne nějaká žilka v oku, alespoň já se vždy rozpálil do běla. Snažíte se totiž trefovat míčky do sklenky, jenže to není tak snadné. Na výběr máte z několika módů a v každém jste omezení nějak jinak. Zajímavý je třeba ten, ve kterém se snažíte nahrát co největší kombo. A když už mluvíme o těch sklenkách, znáte Two Girls One Cup? Ne, radši to nehledejte.